nasraný, odmítám tam se zpovídat. Jedem na Slovensko. Tomu ver, bráko, ještě Slovensko. Já se snažím být seriózní. Demon. Už jdou. Týr s Můdem, tak musíme být připravení. Jdeme to oslavit. Kámo, to nejde. Já teďka beze srandy, to fakt nejde, ty. Co si o tom myslíš? Jsme v prdeli, teda my ne, ty dva jsou v prdeli. On to moc nenatočí tím, co koleje. Jsme ve vězení humy, jsme ve vězení humy! Čau ty! Party! Ty nucia! Čau ty koko! Čau! Já počkej, já jsem si dal do čepice! Já jsem Kde kdo spí? Já jsem dole. Já nechci na... A vy dva spíte nahoře. Já spím a vy to spítali. Já ho mám rád, protože má hodně odběratel. Koukej na mě. Já si jdu hajnou zase. To bude sex. Tohle bude hodně špatná cesta. Já si myslím, že tohle bude ten nejhorší víkend, co kdy zažijem. Ty chceš nejblíž. Jedem nabít matema do nosa. Do zadku. To je moje nabíjačka. Ty budeš spát kde? Dole? Já spím tady. Tady? Jo, tady. Pojď se, jak se tam krásně vejdu. Samo, ty spíš kde? Já spím asi ve tady. Samko, ty už jsi jakože odhalený. Počkej, čo? Ty už jsi odhalený. Hej, ta Wi-Fi je dobrý. To je můj Red Bull, chlapče. Nevím, proč pijem Red Bull, když jdeme spát, Tomáš. Počkej. Ne. A kluci, já dneska budem vybírat kůň noci. Já mám ADHD a já si dám jenom dvěťák. Proč? Ty máš taky ADHD? Já mám dement. Dobrý. To je můj Red Bull. Kámo, sotva se sem vejdu já, na tož dva. A klidně můžeme. Tři. Že jsi rozviděl, že mi si bude černý historky od Ejzrovi. Ještě nejnoční klid, protože když já nespím, tak nikdo spát nebude. A 0.44, dobrou noc. Kakatí. Podívejte se, krása, podívejte se, jako jsem si tu ustal. Víte, tu bude spát ty, tu bude spát já. To znamená, že? Budem homo. Půjdeme. Tak to puštěna? Já mám. Já teraz jak zlezím do... Kurá. Lapem ti na kůže na paprice. Kůže. Tu má. Wow. To je na co snídaně. Ráno čurác. Nahoj, vole. Za pár minut Košice. Kámo, tyhle rána v tom vlaku. Kolik jsi naspal? Hodinku. Já taky. Au. Neťukejte, my vás nepustíme. Máte smůlu. Víte, je znovu. Asa v Zase... Není to pravda. Kámo, já už nemůžu prostě. Vítajte na Slovensku. Vítajte na Slovensku, chalani. Privět. Balíme holuby. To kdyby to má mačka Jackie, aby to ulovila, počkej hned. Hej brachu, nejsi tak chytrý. Sad pchašo. Veškeré Slovensko? Hola, hej, hola. Čau, yo, what's up, vítajte v mojom pokoji, ľudia. Mám rád Minecraft. Od narození do smrti. To je okay. Moment. Proč mě neplácneš a jo, ty ignoruješ mě. Je lepší. Vlastně. Teraz mě je vůbec čas na pažení, ty dostaneš facku za to, že... Za pažení. Dejzr a Vita, pre vás tu mám jedno prekvapenie zo Slovenska, ale jo. Tu takto sa postavte vedľa seba. Tu, takto ku posteli. Ale zádami ku posteli. Můžeš mi říct, proč si jednou rukou držíš Dejzr a druhou pe. Protože se bojím, co mi uděláš. Nepozerajte sa ešte zatiaľ. Mudův merch. Au. Au. Dobre, môžete sa otočiť. Otočte sa. Vysvetlíme jednu vec. Tejde joystick. Ty ses mě jenom ptal na úda. Takže ten e-mail byl ty jsi ho smazal. Ty jsi smazal ten e-mail. Ty jsi to dal na svoji adresu. Jo. Že já jsem jim psal zbytečně. Jo. Že... Takže chápeš? Takže já jsem nespal 5 hodin, jenom kvůli těme. Já jsem reálně s nima komunikoval, ty vole, celý večer prostě. No, ty s nima zkomunikoval, všech jsem já komunikoval s nima. Samo, nejde mě button, napiš jim e-mail, protože já neumím anglicky. Takže já dělám video, jak krete. Já jo! Dělám ze sebe čůra. Mám miniaturu, kde mám škrtlej button. Dejzr, přelož to. Já nevím. Dejzr, přelož to. Já nevím anglicky. Přelož to, Dejre. Počkej, co tam je? Prostě tady. Ti píšou. Poslal ti to Susan Wojcicki. Ono to ale vůbec není podstatné.
Škoda, že tam není low PC, to by bylo lepší. Víta, po to rozbalej. Rozbal to akusovost. Nebudu dělat okolo toho velký drama. Já čůra. Je tam tvoje jméno? Jo, je tam tvoje jméno. Kamo, 5 let. Ukaž, jak se tam vidíš. Já se tam prostě vidím. To... Já nevím, bude to možná nějaký nevhodný pro tohle video. Jo? Všichni smrdí ze základky. To video působí jako fakt strašně špatný gay video. Totálně špatný. Jo, kámo, já vím. Oni řeknou, že jsou spolu a že se tajně cucají po večerech, normálně. Jo, bych dělal pusu na dobrou noc. Jo. Dobrý, tak je to oficiální. Hele, jeli jsme sem 1000 kilometrů, myslím, že můžeme jít zpátky. A já vím, že to zní strašně gay, ale já nevím, co mám říct. To je gay. Cože? Ira. Mám tě rád. Víš, jak on s náma vyjebal? Měním si údajem, to je první. A pokud budeme něco řešit někdy ohledně svého jiného, tak neříkat matemu ani mu ne. Já bych tedy řekl všechny své pocity, ale přijde mi to strašně trapné před nima. Že? Nezumuj to. Ahoj, já jsem Vita. Ahoj, točím já jsem Minecraft. Vita, točím Minecraft a mám rád prokletý Minecraft. Ahoj, já jsem Dazer a mám rád zmatený. Máš tady pořezanou pusu. A mám rád zmatený Minecraft. Já mám rád Minecraft, kdy hodní mobové jsou zlí. Kamo, jak ten Dazer vypadá prostě v tom široku. Stříhaj mrtvý. Stříhaj je sranda, YouTuber jsou lehká práce. Jednou jsme byli s Vitou u Macka a chtěl jsem se s ním prát a Vita spatřil moje pravé varle. Dej historii o studiu Montere. Tak počkej teďka o Vito. Vito, máš moc hezký oči a taky hlavu, možná i nohu, i tvoji bradu, ty krávo. Mačka, ale moje, ale sračka. To si prdě. Já jsem se spol... Služačka se jmenovala Kačka. Je to fakt sračka. Je to taška. Sračka. Na ulici je nová značka. A jede. Kolo hovno rovno, jak se to rýmuje. Jo. Byla turvačka, moje nová flaška. Udělala bumbác. Au. A budumce. Udělej barumce. A budumce. Co jsi? Dříve jsem byl jenom trouba. To se nezměnilo, ale potkal jsem Matema na Rage Games TeamSpeaku. V tu chvíli jsem se zamiloval do něho, do jeho modrých očí jako studánka. Pak jsem potkal Mona na TS. Dal jsem si s ním fotku na Rage Games. Ale on odletěl, já fly neměl. Protože mi nechtěli dát youtubera, který až od 500 odběratelů. Já měl jenom 200, tak jsem zkusil fake účty. Bohužel jsem jich mohl mít jenom 100. Tím pádem 300 dohromady. Potom byl Kravkon v Praze, tam jsem jel a řekl jsem rodičům, že budu jenom tam. Nakonec jsme cestovali metrem do Burger Kingu a kdyby se to dozvěděli teďka, jak by to bylo brovitánskej průser. Ale to je jedno. Můr mě počváral obličej. A byl tam i Vita Slimanek. Můj kamarád, který... Já radši mám lase. Natáčel versus teďka nedávno. Armor versus Armor. A byl tam kluk jménem Mamlas, kterým natáčel Moon video a málem se na nás vysral kvůli němu. Ale to je jedno, protože jsme se skamarádili brzo. Pozval mě do filmu. Útok na Greenfield. Byla to sračka. Já si srandu. To byla sranda. To. Na TeamSpeaku jménem Guláš SK jsem potkal Otoka. Byl to kamarád z českýho Těšína, který byl trochu gay. Ale jenom trochu. Moon si pozval mě do jednoho videa. Myslel jsem, že z toho bude přátelství. Nakonec měsícní vzal si Matema a taka do videa. A bobra. Já nikde, na mě se zas všichni vy... 3 dny, 3 noci jsem smutnil. Až najednou bobr nemo, tak jsem se stal náhradou a natočili jsme Minecraft tenis. V tu chvíli se začalo rozšiřovat mé přátelství s Motemem, protože jsme byli spolu v týmu v tenisu a byl tam i Otokamon. Bylo to na jeho kanále, bylo to naše první video, samozřejmě. V tu chvíli přišla nová kurva, v tu chvíli přišla nová etapa mého života. Měl jsem šumivý mikrofon za 300 z Teska,
všichni měli behlinger. Abych byl zajímavý, tak jsem si ho narval do huby a začal foukat. Tím pádem mikrofon praskal a já byl zajímavý. Jelikož jsem byl chudej a neměl ani na rohlí, tak jsem měl lopec. Všichni toho využili a začali se mi smát. Depresivní večery přicházely a já se začal bát. Někdy se mi chtělo pouze jenom srát. Ale to se nikdy nesmělo stát. V tu chvíli to pokračovalo. Táčeli jsme videjka a srandy hodně bylo. Najednou přišly první hádky. Začali jsme natáčet s Moonem hodně, protože šel na inter. Matem se věnoval svojí tvorbě a říkal mi, že jsem kripl. Jelikož Moon nevěděl, jak bude to časově stíhat, tak jsem mu obětoval svůj čas a málem i moji ledvinu. Tak jsme začali vymýšlet dát na jeho YouTube kanál, aby každý den bylo nové video. V tu chvíli Dazer dospíval jenom trochu. A začali jsme s Moonem to rozjíždět. Přišel. Rok 2016, konec roku samozřejmě. Moon měl 100 000 odeberatelů. Já pouze 15 000.